my betas breeding? Or they try to breed. Some eggs already there. Páření bet, bojovnice pestré. Některá vajíčka už jsou v pěnovém hnízdě. Samička. Ale nějak se mu nedaří vajíčka po vypuštění ze samičky pozbírat. A vypadá to, že mu samička pomáhá. Což není úplně obvyklé, spíš je zežere. Sameček si snaží samičku přidržet, ale vždycky mu vyklouzne. Ale vypadá to, že samička stejně vajíčka vypouští. Bohužel tato samička má problém s jedním okem. Tak po páření bude vylovená a dostane medicínu pro bety a oko se jí určitě zase zlepší. Tak zde máme ostatní bety, bojovnice pestré. Tady je náš sameček, který staví neustále pěnové hnízdo, ale není schopný se spářit nebo vychovat mladé. Tady jsou dvě samičky. Poměrně mladé. Ta je tam. Se mi to nedaří zaostřit. Ta modrá samička. Již sama vyvrhla vajíčka a udělala si taky sama pěnové hnízdo.